Dobrý den, jmenuji se Martin Mrzek a jsem realitním makléřem. Dnes vás zdravím z obce Řeka, z jednoho z nejhezčích, nejzajímavějších a nejlukrativnějších míst v Těšínských Beskydech. Stojím zrovna na turistické trase směrem na Javorový vrch a za mnou se nachází nová nemovitost z nabídky mé realitní kanceláře. Zvu vás na prohlídku.